Já vás vítám, milí posluchači. Je středa 21.6.2023. Dnes si řekneme opět nějaké informace z Itálie a také z Ameriky. Jsou to témata, které rezonují, to znamená nelegální migrace, následky a důsledky nelegální migrace, to znamená například prodej drog. Máme tady informaci z Ameriky, kde si progresivisté protlačili muslimského starostu a on jim zatrhnul duhové vlajky. Takže nastalo všeobecné zděšení. A další informace například, že dva studenti z Padovy vyhráli v Kolíně nad Rýnem cenu za zmrzlinu. Při jejíž výrobě použili prášek z cvrčků. Následně vám pustím záznam z tiskové konference SPD. Je to dnešní konference, to znamená 21.6.2023, abyste věděli, co na nás ta vláda šije. Takže vám přeji pěkný poslech. Nyní se tedy jako vždy podíváme na web italského ministerstva vnitra a máme zde veškeré tabulky týkající se nelegální migrace přes moře. Takže od 1. ledna 2023 do dnešního rána 8. hodiny raní 21.6.2023 je zde nebo připlulo nelegálním způsobem 58.171 migrantů, tedy v Itálii. A minulý rok to bylo za stejné období 24 808 a v roce 2021 pro srovnání to bylo 19 226. Můžeme říci, že tento fenomén stále pokračuje, i když to není tak strašně vysoké, co se týče těch příjezdů, kdy byly třeba i 2000 denně a tak dále, jako v prvních 4 měsících tohoto roku, ale to neznamená, že ta migrace skončila. Naopak je zde zase zaznamenán častý příjezd nebo připlutí. Máme zde třeba 20. 564, 19. připlulo 870, 18. 753 a tak dále. Každý den někdo je jenom na počasí, jestli tomu fenoménu nějakým způsobem trošku zabrání, kdy teda je těch příjezdů méně, ale každopádně několik stovek denně většinou v průměru tady máme. Můžeme si říci, že tedy k dnešnímu ránu tento měsíc připlulo 7816 osob. Z minulého roku zde máme 8132 za celý měsíc, takže my už se blížíme k tomuto číslu a ještě nejsme zdaleka na konci měsíce. A co se týče národností, tak stále vede pobřeží slonoviny, následuje Egypt, Guinea, Pákistán, Bangladéš, Tunisko, Sýrie, Burkina Faso, Kamerun, Mali a zbytek 11 935 do celkového počtu 58 171 je mix dalších národností. No, ale podívejme se, co z toho vyplývá, že? Protože to sebou samozřejmě ta nelegální migrace nese spousta problémů. A ty problémy opravdu nejsou malé. Když nebudeme počítat různá znásilnění, napadání, krádeže a tak dále, tak zde máme například drogy. Je velice známo, že pušeři jsou většinou v Itálii právě afrického původu. Je tam obrovský biznis a to samozřejmě i ve spolupráci s místní mafií.
a kriminálními skupinami. A proto je dobře, když se vydaří některé ty policejní akce, které samozřejmě vyžadují obrovskou přípravu a čas. Takže zde mám před sebou článek, kde bylo upozorněno právě na jednu z těchto akcí. A ten článek vyšel například mimo jiné, zde třeba Resto del Carlino, to jsou různé noviny, deníky v Itálii, kde o tom informovali a titulek většinou zní jako například zabavené drogy, 42 kg heroinu a kokainu, hodnota 3,5 milionu. Bylo to určeno pro severní Itálii. Vyšetřování, které v roce 2021 zahájil padovský policejní tým, přivedlo do vězení 3 lidi s bydlištěm v Padově, Trevízu a Polezele. To je u Rovíga. A do tohoto vyšetřování se zapojili i kolegové z Modeny a Lodi. 3 nigerijští občané z Padovy, Trevíza a Polezely skončili ve vězení spolu se 49-letým Španělem. Zákaz pobytu v kraji Veneto, teda v benátském kraji, byl nařízen pro 24-letého Nigerijce z Kazále, Susile, to je u Trevíza, a 54-letou Španělku. Operace proběhla ve spolupráci s policií z měst Trevízo, Modena a Lodi. Skutková podstata se týká skupiny drogových dílerů, kteří řídili dodávku a distribuci kokainu a heroinu. Na konci vyšetřování bylo zajištěno přes 42 kg omamných látek, které se do severní Itálie dostaly ze zahraničí prostřednictvím kurýrů. Drogy by vynesly 3,5 milionu eur. Vyšetřování, které začalo po zatčení nigerijského pušera v září 2021, protože na jeho mobilním telefonu byl snímek obrazovky potvrzující platbu peněz na účet Zenit Bank na jméno jednoho z jeho krajanů, který byl zatčen již v roce 2016 za držení 26 kil marihuany a v roce 2020 vyšetřován za další 3 kila. Ve skutečnosti se ukázalo, že je odpovědný za obchodování s kokainem a heroinem určeným pro jiné obchodníky s drogami, rovněž původem z Afriky a dále pro dodavatele neboli dílery za účelem prodeje na ulici. Mezi říjnem 2022 a únorem 2023 vyšetřovatelé zabavili celkem 42 kg heroinu a kokainu balených v označených ovulích a zatkli 4 takové, jak bychom to řekli, schovatele drogy a to příčinu. Přišli na ně inflagranti. Celková hodnota zabavených drog přesahuje 1 milion eur, z prodeje by se vyneslo více než 3,5 milionu eur. No a máme tady podobné články pod titulkem obchodování s kokainem a heroinem, práce mobilních týmů Padovy a Trevíza spolu s týmy Modeny a Lodi tentokrát umožnila zasadit důležitou ránu obchodu s drogami v Padově. Maxi operace, která začala v roce 2021 a která skončila 19.6.2023 zatčením 4 lidí plus nařízením zákazu pobytu na Benátsku pro další 2, zahrnovala značné obchodování s kokainem a heroinem rozšířeným po celé severní Itálii. Hovoříme o více než 42 kilogramech zabavených drog v hodnotě přes 1 milion eur. Drogy, které by se dostaly do našich ulic, na naše náměstí, blahopřejeme vyšetřovatelům a policii, kteří s profesionalitou a obětavostí dosáhli důležitého výsledku
pro ochranu obce. Takže toto je pochvalné vyjádření prezidenta regionu Veneto, který se jmenuje Luca Zaia, a takto se tedy vyjádřil k této protidrogové operaci, která se tedy úspěšně zakončila v Padově. Takže, jak vidíte, toto je jedna z věcí, kterou přináší nelegální migrace jako taková a využívá právě speciálně na té ulici nelegálních migrantů, kteří například i utečou z těch různých center a nebo dokonce se tam i vrací na noc a přes den ty drogy prodávají na ulici. Tak jako to ukončení této protidrogové operace z 19. června, ze stejného data je i tato další zpráva pod titulkem Liberální zkrat, jejich islámský starosta zakazuje gay vlajky, tedy ty duhové. No a staro se to v USA a je to případ Amira Galiba, starosty z Hamtramck. Městská rada s muslimskou většinou proti gay pride. A liberálové šílí, takže to jsou názvy, perexy a tak dále. Co se stane, když proti islamofobům podporuješ muslimského kandidáta na starostu města? Mobilizuješ se proti homofobům a účastníš se gay pride. Co ale dělat, když starosta tvého města, muslim, tedy dokonce progresivní, zakáže vlajky LGBT Pride? Ke komu se tedy hlásíš? To je zmatek. Nastane zmatek. Nebo spíše jde o ideologický zkrat, do kterého stále více padá tato směsice ismů, která se stala levicí a která v posledních dnech nabyla podoby Amira Galiba, starosti z Hamtramck, předměstí 30 tisíc duší na kraji Detroitu. Tento nešťastník se v listopadu před 2 lety stal idolem demokratů po volebním vítězství, které odhalovalo islamofobní rétoriku Donalda Trumpa, to je samozřejmě v uvozovkách. No a co se z toho vyklubalo? O rok a půl později se museli pánové demokraté chytit za nos a změnit názor. Ve skutečnosti se v posledních dnech městská rada, která má od roku 2015 muslimskou většinu, rozhodla trvale zakázat vyvěšování duhových vlajek na veřejných budovách během měsíce Pride. Výkřiky jásotu od muslimských obyvatel, kteří ani zdaleka nechtějí slyšet o svazcích homosexuálů, a velké zklamání pro americké liberály, kteří před 2 lety Galiba vší silou podpořili v protitrumpovském a multikulturním klíči, dá se to tak nazvat. A nyní se ocitli s většinou, kterou by sami definovali jako homofobní. Někteří muslimští představitelé, se psalo v pondělí v italském deníku Republika, dokonce vyzvali homosexuály, aby zůstávali zavřeni doma. No a to je pro progresivní levici pěkná facka. Je tu pocit zrady, řekla bývalá starostka Hamtramcku Karen Majewski, ta je polského původu. Podpořili jsme ho, když mu bylo vyhrožováno, a teď jsou ohrožena naše práva a on je ten, kdo ohrožuje. To řekla ta Karen Majewski. Nebo jde spíše o zjevný účinek ideologického guláše, o kterém jsme mluvili dříve. Liberální levice
jde za všemi požadavky a vždy je přeměňuje v práva. Prohlašuje za feministku, ale feministický svět rozbíjí podporou genderové ideologie, která boří rozdíly, podporuje islamské kandidáty a zapomíná, že právě v muslimském světě stále existuje velká averze vůči svazkům osob stejného pohlaví. Tvrdí, že brání pracující, ale pak podporuje zelené politiky, se kterými se riskuje snížení kupní síly a zničení pracovních míst milionů lidí. Na multikulturní frontě je riziko zkratu hned za rohem. Imigrace, zejména v určitých oblastech USA, pochází většinou z muslimských zemí. Sekulární, liberální a feministická levice se stala jejich ochráncem. Možná v naději, že jednoho dne vyhraje jejich hlas, aniž by však vzali v úvahu, že voliči přistěhovalců neboli migrantů si často zachovávají konzervativní, kulturní a politické pozadí, často mnohem více než američtí a západní konzervativci. Takže toto byl článek, který se týkal této situace v Americe a opravdu vidíte, že toto se děje a toto jsou následky a důsledky, když se volí nebo když volí většina kulturně rozdílných lidí. I když mi to samozřejmě nevadí, že nikde nebudou vlát duhové vlajky, protože to opravdu nepodporuji, tak samozřejmě nepodporuji ani to, aby nám vládli muslimové. No a nyní ta další zpráva, která je teda z Itálie a jedná se teda o studentku, která se jmenuje Alice Petuco a Stefano Benetton, jsou to studenti z univerzity v Padově a ty vyhráli ročník 2023 Ecotrofelia Italia s Ice Cricket, jak tomu říkají, tedy s čokoládovou zmrzlinou, která je udělaná z cvrčků, tedy s přídavkem prášku. A tato cena je kvalifikuje do mezinárodního finále Ecotrofelia Europe v Kolíně nad Rýnem, takže tam teprve pojedou. Ecotrofelia Italia je soutěž věnovaná ekologickým inovacím v průmyslových potravinářských produktech, která podporuje recyklaci vedlejších produktů a snižování dopadů na životní prostředí. Porota složená z panelu odborníků ocenila Ice Cricket jako produkt, který nejlépe odpovídá kritériím inovace a udržitelnosti a udělila první cenu 2000 eur. Dva mladí absolventi, nyní studenti magisterského studia v Padově, použili pro svůj inovativní dezert cvrččí mouku, udržitelnou přísadu, která expanduje na trhu s potravinami. Mrzlina Ice Cricket je prvním dezertem v Evropě, který obsahuje částečně odtučnění grillový prášek, čímž poskytuje bílkoviny a výživné tuky. Díky svému složení na vodní bázi je ideální pro ty, kteří trpí intolerancí na laktózu, zatímco použití cvrččí mouky vyžaduje méně přírodních zdrojů než mléko, čímž se omezují emise skleníkových plynů. Výsledkem je futuristický a udržitelný dezert, který kombinuje italského ducha s udržitelností a inovací ve spolupráci s Bravo S.p.A. a Montecchio di Vicenza se Petuco a Benetton připravují obsluhovat budoucnost u stolu svým ice cricketem, teda tou zmrzlinou s cvrčkama. No tak to je teda pěkný. Jako za mě to jsou opravdu obrovský bláboli, protože víme moc dobře, že cvrčkové naopak potřebují obrovské teplo, obrovskou energii, aby se
rozmnožovali a aby se tedy mohli z těchto cvrčků dělat ty mouky, na které naopak je alergické mnoho a mnoho lidí. Takže opravdu za mě toto je teda blábol, opravdu teda je to neskutečný, dávejme si pozor, opravdu co jíme. Takže teď vám pustím písničku, je to písnička Josefa Kupčíka Chceme mír a to nás navede na další pořad, tedy převzatý pořad, který vám pustím z YouTube Tomia Okamury a je to záznam dnešní tiskové konference, abychom věděli, co na nás tato vláda chystá. V dnešním zvráceném světě je touha po míru zločinem. Už ani korunu na zbraně, smrt a zabíjení. My dnes stojíme na hraně, nadmír a lásku není. Vláda chce válku, my chceme mít. Vláda chce válku, my chceme mít. Máme šílence ve vládě, stali jsme se koloní. Máme vojáka na hradě, snad nás nezabijí. Vláda chce válku, my chceme mít. Vláda chce válku, my chceme mít. Se jen můžou smát, všichni se kolem ptají, jak můžou v noci spát, když na rukou krev mají. Vláda chce válku, my chceme mít. Jejich válečné tažení brzy se pánům vymstí. Lásku nemůžou porazit zbraní a nenávistí. Vláda chce válku, my chceme mít. A nyní ta tisková konference, kterou jsem vám slíbila. Vážené dámy a pánové,
Naše občany stále trápí vysoká inflace způsobená a udržovaná vládou Petra Fialy. Je nezbytně nutné okamžitě razantně snížit cenové stropy na energie a v případě elektřiny je zafixovat přímo u výrobců. Dle aktuálních údajů Českého statistického úřadu vzrostly k 31. květnu průměrné ceny zboží a služeb meziročně o 11,1%. Přičemž za poslední dva roky od května 2021 stoupla inflace v České republice o 27,1%, tedy téměř o třetinu. Ještě horší je situace ohledně růstu cen základních životních potřeb. Ceny zemního plynu meziročně vzrostly o 47,6%, ceny tuhých paliv o 39,4%, ceny vodného o 16,3%, stočného o 30,3%, elektřiny o 24,8% a ceny tepla a teplé vody stouply o astronomických 40,13%. Rovněž ceny mnoha základních potravin kvůli neschopné a nekompetentní Fialově vládě meziročně stouply o více než 30%. U zeleniny ceny takto výrazně stouply dokonce meziměsíčně. Dle hnutí SPD a mnoha ekonomických expertů jsou hlavními důvody inflace, která je v České republice jedna z nejvyšších v Evropě, vysoké ceny energií zaviněné vládou špatně a pozdě nastavenými tzv. Cenovými stropy na elektřinu a plyn, které nyní brání jejich zlevnění. Je nezbytně nutné cenové stropy na energie okamžitě razantně snížit a v případě elektřiny je zafixovat přímo u výrobců. Impulzem pro růst inflace je rovněž stále narůstající astronomický deficit státního rozpočtu, se kterým si Fialova vláda nedokáže poradit. Jednoznačně pro inflačním opatřením je i vládou plánované plošné zvyšování daně z přidané hodnoty. Hnutí SPD by naopak tuto daň u komodit základní denní potřeby, to znamená energie, potraviny, léky a tak podobně, snížilo dočasně až na nulovou sazbu. Hnutí SPD požaduje znovu zavedení kontrol našich státních hranic a demisi ministra vnitra Víta Rakušana ze STAN, který má zásadní podíl na současném stavu nelegální imigrace v České republice. Na jihu Moravy policie jen za první červnový týden zachytila tolik nelegálních imigrantů jako za celý květen, přičemž se jedná o imigranty převážně ze Sýrie. Je to pouhý pomyslný vrchol ledovce a ohrožení bezpečnosti našich občanů. Migrační politika Evropské unie je v tomto ohledu naprosto destruktivní. Je zcela absurdní platit solidární příspěvek v uvozovkách 500 000 korun ročně na hlavu Německu za nelegální imigranty, které německá vláda láká do Evropské unie a dává jim peníze za nic. Pokud by fungoval tzv. Schengenský systém kontroly hranic v rámci Evropské unie a návratový mechanismus, žádní ilegální imigranti by na našem území zadržováni nebyli. Hnutí SPD proto požaduje znovu zavedení ochrany našich státních hranic, kontrol na našich státních hranicích a demisi ministra vnitra Víta Rakušana z hnutí STAN, který podepsal migrační pakt Evropské unie a má také na současném stavu nelegální imigrace v České republice zásadní podíl. Zároveň je nutné přijmout zákon o referendu, včetně referenda o vystoupení z Evropské unie. Děkuji. Ke zvýšení spotřební daně z nafty se vyjádří místopředseda rozpočtového výboru poslanec Jan Hrnčíř. Dobrý den, dámy a pánové. Vládní pětikoalice se rozhodla, že opět zvýší spotřební daň z nafty. Tato snížená spotřební daň měla platit do konce letošního roku, s tím samozřejmě počítali občané, počítali s tím samozřejmě firmy, které provozují kamionovou dopravu a podobně. A vládnoucí koalice argumentuje tím, že prý nafta výrazně zlevnila, tak je potřeba ji opět zdražit. Je velmi zvláštní, že tohle nevadí například u energií, kde nastavila stropy na energie vládní koalice nejvýše v Evropské unii. A i když ty ceny těch energií klesají, tak samozřejmě ty stropy jsou stále do konce roku nastaveny takto vysoko a spousta občanů a firem prostě platí ty vysoké stropované ceny. A tam to nevadí, ale u té nafty, protože je levnější, tak je potřeba tu daň zvýšit. My s tím naprosto nesouhlasíme. Mimochodem i meziročně spotřeba nafty u nás se zvedla
zvedla asi o 7%, což je samozřejmě důkazem toho, že opravdu i díky té snížené sazbě se snížila ta cena, ty tankovací plány těch společností, které provozují kamionovou dopravu, jezdí přes Českou republiku, tak začaly tankovat i u nás. A my bychom chtěli, aby to tak zůstalo, protože ta spotřební daň je teď blízká, ta sazba té spotřební daně je blízká třeba spotřební daní v Polsku nebo v Maďarsku. Takže proto jsem s kolegou Sládečkem navrhl pozměňovací návrh, aby tato sazba zůstala zachována na 8 korunách 50 haléřů za litr. Děkuji. No, já bych tomu dodal ještě, že navrhujeme tento vládní návrh zamítnout. Děkuji. K dalšímu bodu z dnešního programu exekučnímu řádu se vyjádří jeho garantka za poslanecký klub, členka ústavně právního odboru poslankyně Iveta Štěpánová. Dobrý den. Na pořadu dnešního jednání je zařazena i návrh novelizace exekučního řádu, která upravuje podmínky ukončení exekuce. Téma soudních exekutorů je pro SPD dlouhodobě důležité. Na nedostatky exekučního řádu upozorňujeme opakovaně a opakovaně předkládáme vlastní návrhy na potřebné změny. Uznáváme to, že dluhy se platit mají, ale příslušenství dluhu nesmí občana existenčně zlikvidovat a postavit ho takzvaně mimo systém na dlouhá léta. Hnutí SPD vždy bojovalo za práva obětí špatně nastaveného systému v celém jejich rozsahu, kdy ideálním řešením podle našeho názoru by bylo plné zestátnění exekucí. Proto i k předloženému návrhu se stavíme pozitivně, jsme ochotni debatovat o každém smysluplném upřesnění exekučního řádu, které bude přispívat k usnadnění návratu dlužníka z exekuce zpět k zapojení do ekonomiky současně s respektováním práv věřitele. Kdy nyní, když novelizace exekučního řádu na pořadu jednání je, předložíme naše návrhy ve formě pozměňovacího návrhu. Děkuji. Stanovisko hnutí k pracovním agenturám přednesení předsedkyně výboru pro sociální politiku poslankyně Lucie Šafránkové. Dobrý den, dámy a pánové. Co se týče vládního návrhu na změnu zákona o zaměstnanosti, který se má na dnešní schůzi sněmovny projednávat prvním čtením, přistupujeme k němu jako hnutí SPD konstruktivně, věcně, ale zároveň kriticky tam, kde je to dle nás potřeba. Vítáme záměr nastavit pevná pravidla pro fungování agentur práce a jejich efektivní kontrolu ze strany příslušných orgánů státu, ale současně nemůžeme nevidět nedostatky vládního návrhu. Mezi ně patří například zmírnění podmínek pro odebrání povolení k činnosti agenturám práce v případech, kdy poruší zákon o zaměstnanosti. Vláda dokonce v důvodové zprávě k tomuto návrhu uvádí, že méně závažná porušení tohoto zákona ze strany agentur práce už napříště nebude důvodem k odebrání příslušného povolení. To odmítáme, protože pro nás neexistuje menší či větší porušení zákona. Jsme toho názoru, že ten, kdo zákon poruší, má o příslušnou licenci přijít. Jedná se zde o závažnou problematiku, o osudy zaměstnanců, o jejich práci, budoucnost a o jejich sociální ochranu, o jejich peníze, mzdy, nemocenskou či o jejich budoucí důchody, takže tady není na místě žádná benevolence. Obecně také zastáváme názor, že role agentur práce by měla spočívat hlavně ve zprostředkovávání zaměstnání a ve vyhledávání vhodných zaměstnanců pro české firmy. A možná ještě v oblasti zajišťování nejrůznějších dočasných brigád a sezónních prací, ale nikoli v tom, aby tyto agentury v masovém měřítku sami standardní zaměstnavatele nahrazovaly a byly jimi sami. To vytváří prostor pro nejrůznější obcházení zákonů, pro úniky na pojistných odvodech, pro porušování práv zaměstnanců, pro mnohaleté řetězení pracovních smluv na dobu určitou, anebo obecně pro tlak na snižování mezd českým občanům skrze pracovní migraci, se kterou jsou pracovní agentury často úzce propojeny. K vládnímu návrhu tedy podáme své pozměňovací návrhy a pracujeme i na přípravě širší zákonné úpravy v této oblasti. Děkuji. Děkuji. Názor ke změnám v novele zákona o státním podniku představí člen hospodářského výboru poslanec Karel Sládeček. Dobrý den, dámy a pánové. My v SPD říkáme, že stát by měl mít možnost pomoci strategickým státním podnikům, které se dostanou do potíží, ale
Odmítáme například bianko šek ve výši cca 8 miliard pro dlouhodobě špatně hospodařící Českou poštu, aniž bychom předem věděli, za co tyto peníze budou utraceny. I z tohoto důvodu jsme odmítli vyslovit souhlas s předloženým vládním návrhem již v prvém čtení a chceme ji projednat v řádném legislativním procesu, abychom mohli podat případné pozměňovací návrhy. Děkuji. Tak já bych se ještě vyjádřil k té rezignaci ministra zemědělství Zdeňka Nekuly, protože to je z našeho pohledu dalším dokladem absolutní odborné a personální nepřipravenosti všech stran vládní koalice ke správě státu. Rezignace ministra zemědělství Zdeňka Nekuly z KDU-ČSL je již sedmou výměnou ministra vlády Petra Fialy z ODS za 18 měsíců jejich působení, za pouhých 18 měsíců. Místo něj je prezidentu republiky navrhován povoláním učitel, poslanec Marek Výborný z KDU-ČSL, který se problematice zemědělství a potravin nikdy nevěnoval. Dokonce pan poslanec Marek Výborný z KDU-ČSL sám na webu KDU-ČSL uvádí, že učitelství je jeho celoživotním povoláním. Takže to je opravdu mimořádně, řekl bych, negativně pozoruhodná nominace v okamžiku, kdy je potřeba řešit drahé potraviny a problémy českých zemědělců, tak vlastně vládní koalice nasazuje absolutního neodborníka na tuto problematiku. Vysoký počet změn ve vládním kabinetu je dokladem absolutní odborné a personální nepřipravenosti všech stran vládní koalice ke správě státu. Je to pouze potvrzení toho, že současná vláda není vládou odborníků a že vládní koalice je personálně zcela vyprázdněná. Nekompetentní ministr Zdeněk Nekula nebyl schopen za celou dobu svého působení přijmout žádná opatření ke zlevnění potravin pro naše občany, kteří čelí neskutečné drahotě. Tato výměna ministra je pouze jedním z dalších důkazů nekompetentnosti Fialovy vlády. Hnutí SPD navrhuje dlouhodobě konkrétní opatření, která by vedla ke snížení cen základních potravin a podpory našich zemědělců tak, aby byli naši producenti schopni čelit štědře dotovaným produktům dováženým z zahraničí v rámci EU. Navíc hnutí SPD disponuje celou řadou odborníků i mimo hnutí, ostatně vystupují na našich akcích, kteří jsou připraveni naše jednotlivá opatření v rámci případné účasti SPD v nové vládě systémově řešit. A úplně na závěr bych ještě dodal jednu poznámku. Musím říci, že v SPD jsme nejenom absolutně šokováni, ale hlavně úplně odmítáme postoj Fialovy vlády a konkrétně tento postoj deklaroval ministr financí Zbyněk Stanjura z ODS k našim zdravotně postiženým spoluobčanům. Kdy v podstatě ministr financí odmítl vyčlenit peníze na zvýšení příspěvku na péči pro vážně nemocné občany závislé na pomoci jiných osob. Tedy jsou to lidé, kteří si nemůžou jinak pomoci. Ten příspěvek na péči se nezvyšoval už od roku 2016. Od té doby, vlastně od toho roku 2014, došlo cca ke 40% inflaci, kdy se to sečte. Jsou to spoluobčané, zdravotně postižení spoluobčané, kteří třeba potřebují asistenci, aby si invalidního vozíku někdo přeložil na lůžko, aby se vůbec mohli vyspat. A v současné době ten příspěvek na péči, který se pohybuje kolem 800 korun, prostě nestačí ani na to, aby si pořídili základní sociální služby. Takže takto zdravotně těžce postižené spoluobčany vlastně SPD navrhuje už tady od roku 2021. Máme tady podaný návrh zákona za SPD na zvýšení těchto příspěvků na péči, které se v takzvaném prvním a druhé stupni závislosti, jak už jsem říkal, nezvyšovaly od roku 2016. Ale poslanci vládní koalice nám opakovaně, už od toho roku 2021, dva roky nám brání tento náš zákon, odmítají ve sněmovně projednat a sama vláda se zcela asociálně teďka vyjádřila, že odmítnou prostě vyčlenit peníze na pomoc těmto těžce zdravotně postiženým spoluobčanům. Takže je to samozřejmě šílený, hnutí SPD bude dál bojovat za všechny zdravotně postižené spoluobčany, je to naše téma a samozřejmě doufám, že se dostaneme brzo do vlády, abychom mohli tuto škodlivou činnost Fialovy vlády napravit a aby opět byl slušný český občan a Česká republika na prvním místě. Děkuji za příspěvek. Dobrý den, Karolina Janíková, Česká televize.
Tak jestli můžu, tak já začnu ohledně projednávání na sociálním výboru, kde se právě projednával ten asociální návrh na čtyřnásobnou penalizaci u předčasných důchodů, jak navrhuje tato pětikoaliční vláda, a s tím i snížení valorizací důchodů. Já jsem za SPD připravila 11 pozměňovacích návrhů, které jsem tam dnes přednesla, plus jsem tam dala návrh na zamítnutí. Bohužel ani jeden z těchto návrhů nebyl přijat. Ty návrhy obsahovaly například navrácení na současný stav, tak aby ten návrh, který vláda navrhuje přijmout, tak aby přijat nebyl. Dále jsem tam navrhovala mimo jiné například zvýšení základní výměry všech důchodů, které je v současnosti 10% průměrné mzdy, na zvýšení na 15% průměrné mzdy. A například u předčasných důchodů jsem i mimo jiné navrhovala, aby si tam mohli přivydělávat i lidé na pracovní smlouvu do výše výdělku 75% minimální mzdy. Protože dnes je možné, pokud pobíráte předčasný důchod, si přivydělat například na dohody o provedení práce nebo na vedlejší činnost u živnostníků, ale na pojištěnou dohodu ne, a nedává to logiku. Takže i tyto návrhy tam dneska padly, ale bohužel vládní pětikoalice všechny odmítla. Co se týče spotřební daně, tak já myslím, že je jenom důležité, aby lidé věděli, že vláda zase zvyšuje daně, že zvyšuje spotřební daň z nafty. My to patřičně okomentujeme, nemyslím si, že to bude nějak dlouhé, a budeme celý klub hlasovat proti tomuto zvyšování daní. A to je bohužel všechno, co s tím můžeme dělat. Děkuji, vidím dotaz pan Martin Kráv, dobrý den. Řecká vláda posílá do sněmovny dokument Istanbulské úmluvy, tak mě zajímal postoj SPD k tomuto dokumentu. Děkuji. Já chci říct jenom, snad myslím si, že se to dá zhrnout do jedné jediné věty. Jsme absolutně totálně proti Istanbulské úmluvě. My máme svoje zákony, svůj právní řád. Istanbulská úmluva vymezuje nějaké neziskové organizace s doživotní imunitou, které mají možnost odebírat lidem děti, které prostě v té Istanbulské úmluvě jsou tak neskutečné věci, že se ani nechce věřit, že něco takového je právně v novověku možné. Takže absolutně totálně proti, a já vůbec nevylučuju nějaké, pokud se to dostane do sněmovny, nějaké delší projednávání, protože to je něco, co já bych jako otec nechtěl, aby v této zemi nikdy bylo. Já ještě k tomu za nás dodám, že samozřejmě ty zastánci této Istanbulské úmluvy, mimochodem dodám, že první, kdo od té úmluvy odstoupil, bylo Turecko, což si myslím, že dokládá vůbec tu situaci symbolicky, tak prostě tady ti zastánci říkají, že se jedná o ochranu žen před týráním. No ale to přeci není pravda. My proti týrání žen jsme úplně všichni, ale my tady máme v Čechách, jak řekl tady místopředseda Fiala, náš právní řád, který dostatečně ošetřuje týrání žen, týrání mužů, týrání dětí. A pakliže je potřeba, pakliže někdo má pocit, že by se mělo cokoliv zpřísnit, tak jsme proto, a určitě jsme otevřeni debatě, aby se zpřísnil český právní řád. Ale proč nám má nějaká zahraniční smlouva, kterou budou tady hlídat nějaké zahraniční neziskovky, zahraniční neziskovka, jejíž zástupci budou mít doživotní imunitu a bude to mimo český právní řád v podstatě, tak proč nám to tady mají diktovat? Proč nám to má diktovat Istanbulská úmluva? To znamená, proti týrání žen jsme všichni, to je přeci jasné, ale máme na to náš právní řád, naše právní možnosti, které to dostatečně ošetřují. A znova říkám, kdyby měl někdo pocit, že by se to mělo zpřísnit, tak není problém to přeci zpřísnit tady na národní úrovni. A nepotřebujeme, aby nám tady diktovali nějaký neomarxistický neziskovky tady ze zahraničí. Grémia nebo nějaké... Grévio, jo, jako o to tady jde a no takže... To je prostě ta pointa, a stavět prostě uměle v té Istanbulské úmluvě, jak je to tam formulováno, ženy proti mužům, a dělat tady prostě nějakou genderovou neomarxistickou politiku. Já myslím, že ta smlouva není vůbec pro Českou republiku potřeba, a my si umíme přeci naše věci ošetřit v České republice sami. Děkuji, žádný další dotaz nevidím. Děkujeme za pozornost, přejeme hezké odpoledne. Mějte se.